Vážení přátelé, 1. srpna 2023 a to neznamená nic jiného, než že vás vítám u dalšího informačního videa o tom, na co se můžete v tomto měsíci těšit na mém kanále. Rozdělil jsem to do pěti kategorií, přičemž to jako není jako nějak chronologicky nebo tak, spíš mě to tak jako by štimovalo k sobě ty jednotlivé hry. Nejprve mi ale dovolte vám všem popřát, kteří jste byli nebo kteří ještě budete někam odjíždět na dovolenou nebo jste momentálně na dovolené, Ať si to hlavně užijete. Je léto, je to krásný, máte většina z vás prázdniny, nebo spončás z vás, tak si je hezky užijte. My pracující snad jenom vám popřeji s dovolenou hezkou, ať ji máte ještě co nejvíc, ať vám zbývá a můžete si ji krásně s klidem vybrat. A teďka v rychlosti, ať nezdržuju, se pojďme na to podívat. Nejprve jsem vybral kategorii celé hry. A tam se můžete těšit na dvě indie záležitosti. Tou první, kterou jsem teďka rozehrál, je My Friendly Neighborhood, což je survival hororovka dost podobná například Resident Evilu a říznutá Sezame Otevří se, což nevím, jestli mladší generace zná, ale starší. Víte, co mladší generace to bude znát přes mými? Erního a tak dál, tak to bude znát, my starší ještě možná jsme to sledovali, já určitě, když jsme byli mladí. A tou druhou je hororovka spíš už Lunacy, Saint Rose, kterou jsem si z nějakého důvodu před pěti lety vyšlisnul na Steamu a najednou jsem zjistil, že ona vyšla, jo, najednou Steam mě poslal mail, hej, vyšlo to, tak jsem si řekl, ok, nevím proč, už jsem to tenkrát před covidem, to znamená před 30 lety vyšli snul, ale podíváme se na to, obě ty hry jsou relativně krátké, protože jsou indie, takže do pěti hodin by to mělo být v obou případech prochodzí. Pro Další kategorie, ta je pro vás asi daleko důležitější, jsou paradoxní hry, Včera jsem vydal Victory 3, 3 hodinovou, doufám, že má úspěch, nevím, říkám to v neděli. A pro tento měsíc se můžete těšit jednak na další paradoxy ruletu, což bude jej hercoferon 4, už jsem to slíbil. A to druhý, pokusím se konečně sestříhat jeden z multiplayerů Europa Universalis 4, který mám uložený už takřka víc jak rok a půl jsme to začali hrát někdy. V listopadu 21 jsme začali, skončili jsme v březnu 22. Jo, Mám sklus. Klasika. Co se týče historických videí, tak samozřejmě válkou k republice by mělo padnout. A za další důležitý je, hned zítra se můžete těšit na historickou bitvu kterou už mám z poloviny v tuto chvíli zpracovanou. Takže ve středu historická bitva, hodně velké spoždění, podobně jako v tom EUčku, ale už to mám sepsaný, nadabovaný, rozpracovaný, takže myslím to smrtelně vážně, že to přijde. Dost pravděpodobně v tuto chvíli, co to vidíte, tak už to vy, kteří máte u mě ten placený odběr, nevím, jak bych to nazval, tak už to pravděpodobně jste viděli, nebo to už vidíte, že to máte k dispozici, vy ostatní, to znamená v fuzovkách zbytek světa, to má k dispozici ve středu, doufám, že nekecám. Nejpozději ve čtvrtek. Co se týče ostatních strategií, tak tam je to taková klasika, Steel Division, teď se účastním příští týden turnaje, který bude docela zajímavý, protože je na jednu divizi, což znamená, že si každý hráč vybral jednu divizi, jeden income a s tím musí projít celý turnaj. Případně ještě tam mám spoustu uložených záznamů od vás fanoušků, to stejné platí pro Wargame, to stejné platí pro Warnou a to stejné platí pro Age of Empires 2. No a v neposlední řadě se můžete těšit na další deskovky, jako například vybuchující kočičky, to znamená Exploding Kittens, Joking Hazard a nebo Gartic Phone, což svým způsobem je tichá pošta, by se dalo říct. Takže to je v případě mého, a samozřejmě ještě důležitá věc je zmínit, že někdy během srpna bych rád streamoval Battlebit Remaster, protože se vám to relativně líbilo, takže pokud budete mít zájem se připojit a zahrát si se mnou, budete mít příležitost. Tam to ještě samozřejmě upřesním, kdy ten stream bude, ale rozhodně ho na ten srpen plánuji. A to je asi tak všechno, samozřejmě, že jo, může se na tom něco změnit, při, jestli se objeví něco nového nebo tak, ale taková základní kostra na ten srpen je zhruba to, co jsem vám teď předeslal. Takže se mějte krásně, ještě jednou užívejte dovolené, než začne zase ta škola pro vás mladší v září a mějte se.